Tak, Pepa Peták, výjimečně ze Subaru, všichni tví soupeři už vyrazili na rychlostní zkoušky, ty jsi stále v servisu, co se stalo? No, jsme už od druhé vložky měli problémy s převodovkou, neřadilo nám to čtyřku a bohužel se to začalo zhoršovat a už šel velký hluk z převodovky a bohužel u tohohle auta v malém servisu není šance převodovku přendat a bojím se, že do velkého by to nedojelo a už jsme strašně ztráceli a tak to riziko po dohodě s týmem prostě se řeklo, že to zabalíme. No. Čím to, že jsi startoval s tímto vozem na tebe dost neobvyklým? No tak já zaprvé na Peugeota nemám ty věci na zimní provoz, jo, a dostal jsem nabídku tady víceméně z přátelského kamarádského týmu z Německa, SG Sport, tak jsem nabídku přijal a chtěl jsem si to zkusit na sněhu i s Enkem a moc mi to nešlo, protože už jsem v tom venku neseděl de facto od roku 98 pořádně. Byly tam sice jeden, dva pokusy, kdy jsem taky ujel jenom pár vložek, ale takže chtěli jsme se svíst na sněhu, to je jedno, jakým autem se jede, že jo, to si chce člověk užít, no ale bohužel se to minulo účinkem, sníh ubejvá a auto ubylo taky.